Příjezd osvobozeneckých vojsk z přátelených armád, tak takový byl úvod akce Giro de Pivko, která se tentokrát nesla v duchu 40. výročí ruské okupace. Na náměstí hořely dýmovnice, vybuchovaly petardy, jezdily tanky a také se pronášely projevy. I když u slova byla většinou mladá generace, ani ti starší nezůstali stranou. Já si myslím, že staromladá generace je připravená dobře. Připravovali jsme se, já si myslím, usilovně a co je skvělé, že jede hodně mladších, že Giro nezaniká, pokračuje a věřím, že bude pokračovat dál minimálně do té doby, než vymizí veškeré problémy, které nás pálí, jak starší, tak mladší a jsou kolikrát společné. Všem přítomným zaspíval také svatý pluk, jehož duchovní otec Honza Gajdošík pak rozdal sovětským vojákům květinové dary. Po oficialitách se celý peleton cyklistů vydal na slavnostní okruh kolem Mariánského náměstí, po němž následovala již tradiční pivní trasa po nálevnách v okolních obcích. Tam také její účastníci s místními obyvateli rozebírali současnou politickou scénu a snažili se najít nejlepší řešení celosvětových problémů.